Takže tady je parní lokomotiva s továrně dělaným skříňovým kotlem. Tady po bokách máme vanu na vodu, stejně tak na druhé straně. Tady je hlavní majitel, jednatel a všechno v jedné osobě. Tak, podíváme se na trubky. Tady je ta hlavní jednotka, přikladač z parního stroje. Druhá vana na vodu. Rozvodná a píšťala, která je nahoře. Tak hned přeložíme. Zapáme, jak to tu máme. Co se tam děje. Trať. Konec.